Ahoj, moji milí žáci, já vás zase zdravím a dneska bych vám chtěla ukázat, jakým způsobem se připojit k online setkání takzvanému Meetu. Na Meet se používá několik aplikací. My budeme používat Google Meet, který najdeme tady v aplikacích. Je to ikonka zelená, ve které je kamera. Když chci se podívat nebo připojit, kliknu na Meet, otevře se mi aplikace a uvidíte prostředí takzvaného Meetu, kde je důležitá tady tahle část, tohle okno, kde vidíte dvě možnosti, nebo kde máte dvě možnosti. Buď zahájit schůzku, nebo se připojit. A tady vám vlastně bude naskakovat ten Meet, který na vás čeká, nebo který je pro vás určen. Je možné, že jich tam budete mít víc, třeba pokud nějaký z učitelů další bude chtít se s váma spojit přes Meet, možná vám taky vytvoří nějaké setkání. Tak, když se budu chtít připojit, kliknu na Meet, zkušební setkání, to je to, co mě teď čeká v 9.30. Vás bude čekat vždycky ve čtvrtek a podle toho, co jste za třídu a za skupinu, tak v tolik hodin máte to napsáno v textu toho, na tom papíře, který jsem vám poslala. Ale máte to napsáno i tady v kurzech. Pokud se podíváte do vašeho kurzu, jako je třeba matematika 6. třída, nebo matematika 8. třída, nebo třeba tady jako na ukázku mám můj zkušební kurz, tak tam uvidíte vlastně odkaz, ve kterém je napsáno i v kolik hodin se máme sejít. Vrátím se zpět do Meetu, kliknu na zkušební setkání, zapne se kamera, mikrofon a bude. Budeme vlastně v tom jednom prostředí. Dávejte pozor, teďka poprvé uvidíte, jak vypadá Karel Tajný, protože toto je profil Karla Tajného. Kamera se aktivuje, spouští se. Podíváme se, jestli kamera funguje. Karel je připraven. Ano, funguje. Tady vpravo dáme připojit se a jsme v prostředí Meetu. Přímo v prostředí setkání. Tady uvidíte, že jsem se připojila, já jako učitelka, uvidíte tam normálně můj videozáznam. Teď tam mám jenom fotku, protože momentálně se vydávám tady za Karla. Vidíte mě tady nahoře, nebo vidíte Karla tady nahoře. Tady vpravo nahoře je oznámení několik. Jedno z nich je, kolik lidí je momentálně v hovoru přítomno. Vidíte, že jsou tam dva lidé, když na to kliknu, uvidím, kdo to je. Jeden z nich je Karel, to znamená, to jsem teďka já momentálně. A tady někdo, kdo hovor vlastně začal, kdo vysílá, nebo kdo ten hovor vlastně organizuje. Můžeme si i psát během toho hovoru, když zmáčknu chat, objeví se mi tady dole okýnko. Tam můžu psát buď pro všechny, nebo jenom někomu. Tam ahoj, kliknu zpátky do okna a prohlídeme si trošičku to prostředí. Když si jdete kurzorem dolů, objeví se vám tady taková lišta, na které jsou tři ikonky, jedna z nich je dole. Jedna z nich je ikonka mikrofonu, takže můžete vypnout mikrofon nebo zapnout mikrofon. Tímto položíte celý hovor, to znamená odejdete z toho setkání a tady můžete zapnout a vypnout kameru. Když kameru vypnu, objeví se tam tady nahoře u vás jenom písmenko nebo vaše profilová fotka, záleží na tom, co jste si nastavili. Tak, další důležitá věc, kterou si ukážeme, jsou možnosti tady toho zobrazení. Tady dole je možnost sdílet obrazovku. To je, pokud budu chtít třeba po vás, abyste mi ukázali, co na počítači zrovna děláte, tak se vám tam dá sdílet obrazovka. Nebo já vám naopak můžu ukázat, co dělám já a jak třeba se orientovat v Classroom nebo pomoct vám s čímkoliv na počítači. Ale důležité jsou i tady ty tři tečky, to jsou možnosti, jak to zobrazit třeba například. Můžete si schůzku třeba nahrát, pokud byste chtěli. Můžete ale změnit rozvržení, to je možná to, co nás bude zajímat nejvíc.
A to je například, když kliknu, tak máme tam několik možností. Buď to necháme na počítači, ať to vybere automaticky, anebo si zvolíme postranní panel. To je docela takový výhodný, protože v prostředku uvidíte toho, kdo mluví, nebo kdo má slovo, a na boku uvidíte ostatní členy toho hovoru. My jsme tady dnes s Karlem sami, takže kliknu na ten panel, to je vlastně to, co teď vidíte. Jo? Můžeme zkusit i jiné rozvržení, ale to teď nebude moc vidět. Můžete si to vyzkoušet sami třeba, co vám bude nejvíc pasovat. Tak, můžete si i sami sebe prohlídnout, jak vypadáte krásně. Karlovi to dneska obzvlášť sluší. Asi ho štve, že musí dělat něco do školy. Tak, klikneme zpátky a dostaneme se zase zpět tam, kde jsme byli. Tak, to je, co se týká Meetu, všechno. Už se na vás těším, až se uvidíme. A budu doufat, že se vám vše bude dařit.